Takže čau a vítejte rozhodně na potítku u pořadu, kde mluví o filozofii člověk, který toho moc neví o filozofii. A dneska, jak jsem říkal, se podíváme na Jordana Petersona, což je někdo, s kým asi musím začít, pokud chci mluvit o současné intelektuální scéně, protože to je zdaleka nejúspěšnější a nejznámější současný veřejný intelektuál. Je to de facto celebrita intelektuální. Jo, na internetu má miliony sledovatelů, jeho knížky jsou bestsellery. Kdykoliv přijede na přednášku nebo na debatu, tak lístky jsou vyprodané během 10 minut. Ty debaty se i vlastně vysílají jako placené streamy. A tohle je vlastně unikátní situace, protože nevím v moderních dějinách, že by bylo moc vědců, kteří by si dokázali stát celebritami. Pár jich je, jo, Carl Sagan, Richard Dawkins, já nevím, možná Lawrence Krauss, ale to jsou všechno exaktní vědci, kteří vám vykládají o biologii nebo o vesmíru, o fyzice, a tohle jsou věci, které přece jenom zajímají víc lidí, ale Jordan Peterson skutečně se dokázal stát celebritou, přestože to je psycholog. A já vzhledem k tomu, že mám velice omezenou kapacitu paměti na svém telefonu jenom půl hodiny, tak nevím, jestli ho stihnu probrat v jednom dílu. Pokud ne, tak se k němu někdy do budoucna vrátíme. A já to budu muset vzít hodně ze široka a říkat, nevím úplně, jak to pojmout. Rozhodně ho nějak představím pro ty, kteří třeba nevědí, o koho jde, ale přeci jenom jsem se rozhodl nakonec, že větší část tohle videa bych chtěl věnovat kritice Jordana Petersona. Protože mám dojem, že kolem něj se vytvořila taková aura toho člověka, který všechno, co řekne, tak je správně a má takové ty své fanboys, které kdykoliv Peterson někdo kritizuje třeba na YouTube, tak se sletí na jeho kanál a dislikují a komentují a myslím, že by bylo dobré, nevím, jestli tenhle problém je i v Čechách, jestli vůbec v Čechách je tak známý, jako třeba v západním světě. Ale chtěl bych prostě poukázat na to, že mu není dobré věřit úplně ve všem. Ale zároveň několik disclaimerů, nebo jak to říct. Já s Petersonem souhlasím asi v 90% toho, co říká, a je to podle mě dobrý člověk a chytrý člověk, který vlastně vážně jako to, co dělá, tak dělá proto, aby pomohl ostatním lidem. Jo, tohle všechno s tím naprosto souhlasím, akorát prostě si myslím, že ty jeho teorie mají pár trhlin. A zároveň samozřejmě on je starší, chytřejší, zkušenější než já, je to úspěšnější vědec, takže kdybych měl někdy možnost s ním diskutovat, tak on je samozřejmě zarůpe do země. Jo? Takže neberte nic z toho, co říkám, až tak úplně vážně. No, ale musím to vzít nějak teda komplexně, jak vlastně celý ten fenomén jménem Jordan Peterson vzniknul. A tady jde o to, že on je součástí takového hnutí, nebo jak to nazvat, které se pojmenovalo částečně ironicky Intellectual Dark Web. A ono se těžko nějak charakterizuje, tohle hnutí, protože do něj spadají lidi všech možných politických názorů, jak levičáci, tak pravičáci, a větší část Intellectual Dark Web tvoří vědci, ale je tam i hodně novinářů. A vlastně v podstatě jde o to, že to je skupina lidí, kteří říkají, že kvůli té šílené politické korektnosti a já nevím, té kultuře identit a kvůli útokům na svobodu slova, tak oni proti tomuhle všemu se vymezují a říkají, že to je jediné, co je spojuje. Ale to je strašně vágní definice, protože kdo chce omezovat svobodu slova a kdo chce prosazovat tu politickou korektnost extrémní? Podle mě je jenom strašně úzká skupina lidí. Jo? A další problém s Intellectual Dark Webem je ten, že tam je zkrátka několik lidí, kteří jim kazí pověst. Ať už je to Ben Shapiro, což pokud neznáte, tak to je taková úplně typická konzervativní zrůdička. To je člověk, který schvaluje doživotní trest za potraty. Je to člověk, který vlastně je úplně otevřený homofob, který říká, že homosexualita je hřích. Je to člověk, který popírá klimatické změny. Je vlastně takový ten úplně typický extrémní konzervativec, extrémní pravičák. Nebo je tam prostě David Rubin, což je novinář jako s jehož jménem, když spojíme slovo intelektuální, tak tím naprosto degradujeme slovo intelektuál. Ale jako větší část téhle skupiny tvoří jako velice úspěšní a uznávaní vědci. Ať je to Steven Pinker, Sam Harris, Brett Weinstein nebo právě Jordan Peterson. No a tyhle vědci, co mají společného, je taky to, že oni jsou to takový vědečtí renegáti. Oni vlastně všichni byli vyštvaní ze svých univerzit, protože se právě postavili té atmosféře té politické korektnosti, která údajně na amerických kampusech vládne. A já nevím, jestli to je pravda nebo ne. Jo? Jako, protože když mluvím o politice identit nebo o té extrémní politické korektnosti, tak údajně, já nevím, já jsem v Americe nikdy nebyl a
jako svědectví se liší. Někdo říká, že to není tak hrozné, někdo říká, že to je ještě horší. Ale všechny tyhle, já nevím, jak to nazvat, tahle hnutí politická, tak to jsou takový ti lidi, kteří prosazují jako naprostou politickou korektnost. To znamená, že nesmíte vůbec zmínit, že někdo má nějakou rasu, nebo že někdo nějak vypadá a prostě považujete to za agresi a zavádí úplně absurdní termíny, jako třeba microaggression, takže asi mikroagrese by se to převedlo do češtiny, totiž, že se vlastně za agresi považuje i nechtěná urážka a tu nechtěnou urážku může způsobit úplně cokoliv. Jako příklad mikroagrese se například uvádí otázka where are you from? Odkud jsi? Protože tím údajně můžeme jako naznačovat, že ten člověk je cizinec anebo že sem nepatří. Jo, a tohle je úplně absurdní. A zároveň v rámci té kultury identice hraje taková ta, oni tomu říkají něco jako olympiáda v utlačovanosti. Jakože my řadíme lidi do hierarchie podle toho, jak moc je kdo utlačovaný na základě své především etnické nebo sexuální identity. A teďka prostě v rámci téhle kultury vy úplně největší zločinec jste, pokud jste bílý heterosexuální muž, který se identifikuje s pohlavím, do kterého se narodil. Takže já například jsem naprosto největší zločinec v rámci politiky identit. Jo? A oni prostě říkají, že čím víc jste utlačovaný, tím víc vlastně musíte dostávat příležitosti a tak dál. A prostě mají tak absurdní názory, jako že by prostě ve všech profesích a na všech školách mělo být rovnoměrné zastoupení všech etnicit a sexuálních orientací a skupin a tak dál. Jo? Což samozřejmě je blbost. Jo? My můžeme mluvit o tom, že by měli třeba jsme nějak zvýhodňovat menšiny. Jo? Pokud zkrátka jste černoch z rozpadlé rodiny někde z Bronxu, který se hlásí na Harvard a nedostane se tam prostě o dva bodíky, tak by jsme třeba ho možná měli jako mu dát šanci. Tohle je fajn, ale prostě tady ty extrémisti říkají, že prostě by mělo být rovnoměrně zastoupené všechny etnické skupiny. A stejně taky pohlaví a sexuální orientace a tak dál. Jo, a tak na základě toho potom, jo, oni třeba říkají, že mezi muži a ženami nejsou žádné rozdíly. Jo, kromě těch očividných. A že teda pokud máme nedostatek žen v oborech, jako je IT a inženýrství a matematika, takže to není tím, že by ženy jako třeba méně inklinovaly ke studiu těchto oborů, ale že to je všechno proto, že jsou prostě utlačované a že ta společnost jim tvrdí, že oni na to nemají mozek a oni se proto ani nesnaží a tak dál. Jo. A tak proti této kultuře se nějak postavila tady ta skupina. A jak říkám, podle mě to není zase tak vážné, jak se říká. Já sleduju na internetu samozřejmě i levičáky a všichni levicoví politici nebo novináři, které já znám, tak se proti tomuhle taky vymezují. Jo? Takže podle mě tohle fakt prosazuje jenom fakt velice úzká skupina radikálů. Na druhou stranu pravda je, že viděl jsem spoustu videí, kde se tohle děje. Jo? Viděl jsem video, kde prostě na nějakém meetingu mluví nějaká malá Aziatka a říká příběh, že prostě pár dní zpátky šel po ulici nějaký černoch a řekl jí něco ve smyslu vrať se do Číny, ty krávo. A šla tam i nějaká bílá paní a toho černocha ukřikla a řekla mu, ať není rasista. A pak ta holka řekla, takže vidíte, že i černoši mohou být rasisti. A teďka ten daf na ní začal bučet a ne, jenom běloši jsou rasisti, černoch nemůže být rasista. Jo. Takže jsou takové případy té absurdní politiky, jo, identit. A pak samozřejmě zmiňoval se jméno Bretta Weinsteina, což je biolog, kterého vlastně vyštvali z jeho univerzity, z Evergreen University, na základě příběhu, který vám taky řeknu. Totiž oni tam měli takovou tradici, myslím docela pěknou, která se jmenovala, tuším, Day of Absence, jako den nepřítomnosti. A ten jeden den v roce nepřišli do školy černoši. Aby tím jako ukázali ostatním, jak jsou důležitý pro tu společnost, že najednou vám nemá kdo opravit záchod, pokud teče a tak dál. No ale asi dva roky zpátky se rozhodli studenti, že to obrátí. A že ten day of absence bude tak, že nebudou smět přijít běloši. No a Brett Weinstein, což je sice běloch, ale zároveň to je žid, a on řekl, že prostě je mu jako židovi, když někdo říká, že nikam nesmí přijít, tak mu automaticky začnou zvonit alarmy v hlavě. A on prostě řekl, že to neudělá. A výsledek toho byly prostě studentské demonstrace a úplně šílené věci. Opět je to, ty záznamy z téhle akce jsou dostupné na YouTube, můžete se pustit sami. A výsledek byl ten, že zkrátka Britta Weinsteina jenom na základě tohohle vyštvali z jeho univerzity. Jo. Takže tohle je Intellectual Dark Web, nebo aspoň to, o čem oni tvrdí, že proti čemu bojují.
A jak jsem říkal, součástí téhle skupiny je i Jordan Peterson. A jeho příběh je podobný jako příběh Bretta Weinsteina. Jo, tohle už jsem zmiňoval. Prostě v Americe zavedli nějaké to pravidlo, že dostanete pokutu, pokud nepoužijete zájmeno, pokud mluvíte o někom, kdo třeba se neidentifikuje jako muž nebo žena, tak pokud nepoužijete zájmeno, které on sám preferuje. No a Peterson prostě řekl, že to neudělá a spustila se proti němu opět hrozná vlna protestů a tak dál. A skončilo to jeho odchodem z univerzity, čím se samozřejmě polepšil, protože on předtím byl klasický vědec, který publikoval nějaké ty knížky, které nikdo nečetl, a měl kanál na YouTube, kam dával své přednášky z univerzity, ale mělo to asi tak stejnou sledovanost jako Potítko. A najednou díky téhle aféře on se dostal do novin a do televize a je z něj populární osobnost, která že vydělává neuvěřitelné peníze na svých knihách a videích. No, to je jedno. A samozřejmě on v tom měl pravdu, jo? Protože jedna věc je, že nám můžou zakazovat, co nesmíme říkat. Je v pořádku, když je zakázané, že nesmíme schvalovat holokaust. A i tady byste mohli protestovat. Jo, my jsme o tom mluvili s Jessem na podcastu. Jako proč nedat lidem možnost se strapnit? Ale chápu to. Ale druhá věc je, pokud nám někdo říká, co musíme říkat. Tohle už je prostě nepřípustné, že jo. Takže v tomhle Jordan Peterson podle mě se zachoval naprosto správně, že tenhle ten nátlak odmítl. No a zároveň on vydal knížku, která se jmenuje 12 pravidel pro život. A to je, v angličtině se tomu říká self-help, já nevím, česky něco jako literatura osobního rozvoje v podstatě. Jo, v podstatě to je 12 kapitol o tom, které jsou zaměřené především na mladé lidi, hlavně muže, kterým je tak 18-19, který si prostě neví rady se životem a nechodí do školy kloudně nebo se neučí kloudně a veškerý čas dělí mezi hraní videoher a masturbaci a prostě v tom světě, který je prostě celkem nebezpečný, jak už asi víte, tak oni nemají šanci obstát. A na ně je tato kniha zaměřená a za tuhle knihu opět můžeme Petersona jenom chválit, podle mě. Protože jako mě je to jedno, mě tenhle typ literatury vůbec nezajímá. Já nemám potřebu, aby mi někdo říkal, jak mám žít svůj život. Ale chápu, že jsou lidi, kteří to potřebují. A jako když už někdo chce číst tenhle typ literatury, tak pro boha, ať čte Petersona. Jo? Protože přece jenom, jak už jsem říkal v díle o Coelhovi, většina těchto knih tu píšu naprostý šarlatáni, kteří vám dávají takové ty rady, jako jenom věř tomu, že dokážeš, co chceš dokázat a dokážeš to, anebo jako je to, piš si na nástěnku své cíle a zírej na ně a díky tomu se ti to splní a sdílej na Facebooku motivační citáty. Jo a na rozdíl od těchto šarlatánů, Peterson je upřímný. On prostě říká, život je těžký, nespravedlivý a ty se s tím musíš umět vyrovnat. Jo a dává různé rady, které zní banálně na první pohled, nebo na první četbu. Jako já nevím, nelži, stůj rovně s rameny staženými, uklik si pokoj před tím, než začneš kritizovat zbytek světa. A tohle zní banálně, ale on to má celkem dobře propracované. Protože jak vidíte z dekorace mého pokoje, rozhodl jsem si, že se zaměřím třeba na tu jeho radu o tom, že první, co máme udělat, je uklidit se vlastní pokoj. A tady opět není to tak banální, jak by to mohlo znít. Protože jednak, říká Peterson, vy když teda si dáte tu práci a dáte do pořádku svůj pokoj, tak si tím zároveň můžete třeba ujasnit, jaké vlastně jsou vaše cíle. Začnete si uspořádávat knihovničku a uvědomíte si, že třeba které knihy vám chybí, jo? Budete si chtít nějak vyzdobit zeď, tak se aspoň dozvíte něco o umění, jo? A tak dál. A tohle vám určitým způsobem může pomoct. Ale druhá část téhle rady je, jako dejte si do pořádku vlastní pokoj, předtím, než začnete mluvit o problémech, které se týkají celého světa. Jo? A tady on opět naráží na takové ty 19-leté aktivisty, kteří sice prostě nevědí vůbec nic o tom, jak funguje svět, ale mají potřebu demonstrovat a protestovat a vyjadřovat se k politice a ke všemu. Přestože sami si třeba nedokáží ani uklidit ten svůj vlastní pokoj. Jo? A opět, tohle všechno je celkem fajn. A i tady můžeme mít námitky. Jo? Protože řekněme takhle, Peterson strašně moc upřednostňuje jakoby individualismus, nějakou osobní zodpovědnost a snaží se jakoby zatracovat jakékoliv kolektivistické snahy. Ale tady to vypíchnul v debatě s Petersonem Slavoj Žižek, jo, slovinský filozof, který mu řekl, jako fajn, pro určitou skupinu lidí tohle asi může fungovat, ale poraď klukovi v Severní Koreji, aby nelhal a uklidil si pokoj. Jo. A stejně tak jsou prostě věci, na které individuální akce nestačí. My můžeme stokrát třídit odpad, ale jako tím nějak zásadně nezachráníme životní prostředí. Protože to, i kdybychom všichni nakrásně třídili odpad, jasně, něco se tím změní. Ale potom,
nějaká čínská firma vám prostě vypustí do moře tanker s ropou. A to je daleko větší katastrofa, než kdybyste netřídili odpad. Nebo prostě můžete bojovat za práva zvířat tím, že budete vegetariáni nebo vegani. Ale jako co tím dokážete? Vůbec nic. Nenalhávejte si, že tím změníte svět. Pokud chcete skutečně nějak pomoct právům zvířat, tak hod musíme, tak se hod musí organizovat nějaké lobby, musí se tlačit na politiky, na novináře. Tohle není věc, kterou vyřeší individuality. Takže tohle můžete namítnout proti Petersonově self-help literatuře, ale osobně s tím nemám vůbec žádný problém a očividně pomohl, řekl bych, 100 000 lidí po celém světě. Takže jo, úplně v pohodě. Ale mám dva zásadní problémy s Petersonem, o kterých bych dneska chtěl mluvit především. A vzhledem k tomu, že už jsem na nějakých 15 minutách, tak nevím, jestli to stihnu. První problém je ten, že on všechny ty problémy, které jsem popisoval na začátku, ty problémy s tou přehnanou politickou korektností a politickou identitou a tak dál, tak on říká, že to všechno je výsledek marxismu a postmodernismu. On neustále opakuje postmodernist and marxist and leftist a tady je trošku problém, protože dokud se Peterson drží svého kopyta, což je psychologie, tak proti němu nemůžete nic namítat. Je to člověk, který má prostě 30 let praxe s klinickou psychologií a ví, o čem mluví, úplně očividně. To dokazuje i to, že je prostě uznávaný ve vědeckých kruzích a má vysokou míru citací a všechno. Ale tady on už se pouští na území, o kterém toho moc neví, očividně. Jo. A teďka, jak on tohle vykládá? On vezme Foucaulta nebo Derridu, což jsou takový zakladatelé dekonstrukce a předchůdci postmodernismu, a vyloží, celkem správně vyloží to, jak oni pracovali s literaturou, protože postmoderna de facto začala v literatuře. No. A tady říká správně Peterson, že podle Derridy my zkrátka existuje nekonečné množství interpretací textů a my nemáme šanci zjistit, která interpretace textu je pravdivá, a proto všechny interpretace textů můžeme vlastně vstavit na stejnou úroveň. No. O tomhle už jsem mluvil dávno v díle o postmodernismu. A tohle je pravda, tohle Derrida tak nějak říkal, jo? I když je to komplikovanější. No a Peterson říká, že následovníci, ty současní postmodernisti, že jsou jenom převlečení marxisti. Jo? Protože on říká, taky už jsem to zmiňoval, že vlastně všichni postmodernisti pozdější začínali jako marxisti, ale když potom v 60. a 70. letech vyšly najevo zločiny Stalina, Mao Zedonga, Pol Pota, Fidela Castra, cokoliv, tak zkrátka už se nedalo marxismem zaštiťovat a proto jenom převlékli kabát a schovali se za postmodernisty. A on říká, že Peterson, že oni vzali tu marxistickou tezi o tom, že prostě, že společnost je jenom boj mezi vlastně utlačovanými a utlačovateli a že to převedli na veškerou společnost. A tady to on identifikuje s tou politikou identit. To znamená, že všichni ti, všechny ty menšiny, jako jsou černoši, latinští Američani, všechny druhy sexuálních nezvyklostí, takže oni jenom dělají to též, co dělali marxisti, jo, že chtějí jenom získat moc na úkor svých utlačovatelů. Ale tady už to je první situace, kdy se to Petersonovi začíná sypat, protože on spojuje marxismus s postmodernismem. Jo? A tohle je problém, protože už jsme si říkali v díle o Lyotárovi, jako co postmodernu je strašně těžké definovat. Už protože to není ucelený filozofický koncept, ale spíše jenom popis situace, ve které my žijeme. Ale základní definice postmoderny by byla nedůvěra v metanarrativy. A co je marxismus? Marxismus je největší metanarrativ 19. a 20. století. Takže pokud někdo říká, že postmoderna je jenom převlečený marxismus, tak to je něco úplně stejně absurdního, jako kdyby, dejme tomu, do České republiky přišel Japonec a začal říkat, že Čechy patří Čechům a cizince tady nechceme. No, to jsou naprosté protimluvy a je to naprosto absurdní. A opět, Peterson tady prostě neví, o čem mluví. A tohle vyšlo najevo úplně krásně opět v debatě se Slavojem Žižkem. Jo, doporučuji si to pustit, je to volně dostupné na internetu, i když se to nejdřív vysílalo jako placený stream a já blbec jsem si to koupil, ten stream, 10 minut poté, co to skončilo, jako už to bylo zadarmo na YouTube, ale cokoliv. A tam se to ukázalo především v okamžiku, kdy se Žižek zeptal Petersona, a kde jsou ty marxisti, o kterých pořád mluvíš? A Peterson nebyl schopný dát dohromady jediné jméno. Jo? On prostě nezná jediného skutečného marxistu, který by působil v akademické sféře. A že jich je, jo? Frederick Jameson, Richard se myslím jmenuje, Richard Wolff,
je marxistický teoretik. Jo, a je jich spousta, ale Peterson nezná jediného z nich. A on jediné, co dokázal říct, je, že podle nějakého průzkumu nějaké agentury se 15 nebo kolik procent vysokoškolských učitelů v oblasti humanitních věd hlásí k marxismu. Jo? Jenomže... No to je něco úplně jiného. Marxismus v humanitních vědách, to je naprosto v pořádku se k němu hlásit. Protože marxismus je naprosto legitimní filozofie. Stejně jako fenomenologie, nebo empirismus, nebo strukturalismus. Jo, to jsou všechno legitimní filozofické směry. Problém samozřejmě nastane ve chvíli, kdy se pokusíte ten filozofický směr aplikovat v praxi. To potom skončí katastrofu, jak to víme z dějin. Jo, kdekoliv se někdo pokusil aplikovat marxismus na společnost, bylo z toho průšvih. Ale to neznamená, že ten samotný filozofický koncept je nějak špatný. Protože jako základní premisy marxismu v podstatě jsou pravdivé. Jo? Pokud prostě mluví o tom, že ten kapitalista vykořistí dělníka, tak to je pravda. Protože pokud vy máte továrnu, a máte zaměstnance, tak vy jim logicky platíte míň, než jakou hodnotu má práce, kterou oni vykonají. Jinak vy byste z toho neměli zisk. Takže de facto, ano, kapitalista vykořistí dělníky. Tato myšlenka je pravdivá. A to já teďka neobhajuju marxismus, jo? Chraň pánbu, já nejsem marxista. A samozřejmě můžete namítat, že ten kapitalista si to zaslouží ty peníze kvůli tomu, že on riskuje, že pokud ten jeho podnik zkrachuje, tak on jde ke dnu, zatímco jeho zaměstnanci akorát přejdou do jiné továrny. Jasně. Neříkám, že souhlasím s marxismem, ale říkám, že to je legitimní způsob uvažování. A zároveň pokud vidíme, že nejbohatších šest lidí na planetě má stejný majetek jako polovina světa dohromady, tak tady už těžko můžeme asi argumentovat, že těch šest nejbohatších lidí to zasloužili, že oni víc pracovali, že byli schopnější. Tam už jsou nějaké problémy. Jo? Takže být filozof, který je teoretický marxista, na tom není nic špatného. Jo? Tady už je fakt vidět, že Peterson dělá naprosto falešné analogie. Jo, že na základě toho, že někteří profesoři se hlásí k marxismu teoretickému, tak on z toho vyvozuje nějaké závěry o tom, jak je celá americká společnost ovládaná těmi neomarxisty a postmodernisty a nihilisty a tak dál. Jo. A nakonec mu tedy zbývá jediný argument, totiž, že Derrida a Foucault byli v mládí marxisti. Jenže, jako který filozof nebyl v mládí marxista? Úplně všichni byli marxisti. Ale logicky pak z toho vystřízlivěli. To je úplně normální. Prostě mě, když bylo 7 let, tak jsem si na kazeťáku nejradši pouštěl Abu. Jo? Teďka mám nejradši Johna Coltrane. To neznamená, že John Coltrane je jenom převlečená Abba. Jo? Logicky. A tady jako Peterson, jako on to nedělá na schvál. On nelže, nebo on se nesnaží někým manipulovat. On fakt jenom si tyhle věci neuvědomuje, protože nemá dostatečné znalosti těch věcí, o kterých mluví. Jo? A opět, tohle bylo poznat už v té debatě se Žižkem, protože on... Každý z nich měl na začátku 10 minut shrnout nějakou svoji tezi o tom, prostě o kapitalismu a o marxismu. A Peterson celých svých 10 minut strávil tím, že vyjmenovával zločiny komunistických režimů a že prostě říkal, že uvádění marxismu do praxe je nesmysl. Načež vystoupil Slavoj Žižek a řekl, souhlasím se vším, co si řekl, jenže tohle není neomarxismus. Jo. Takže Žižek evidentně vůbec jako nemá znalosti základní toho, o čem mluví, ale přesto o tom mluví. No. A už jsem koukám docela na štíru s časem, takže vezmu jenom velice v rychlosti druhý problém, který mám s Petersonem. A to je jeho postoj ke křesťanství. Protože on je věřící člověk, fajn. Ale zároveň si uvědomuje, že zkrátka moderní věda už jako vyvrací strašnou spoustu věcí, které dřív třeba se braly jako pravda, jako dogma. Věcí vycházejících z Bible. A proto se to snaží tak nějak překrucovat. A problém je, že on o sobě říká nikoli v to, že věří v Boha, ale že žije tak, jako kdyby Bůh existoval. A zároveň, co je úplně nejabsurdnější, on říká, že křesťani jsou všichni lidi, kteří žijí morálně. A že ateista, jo, i vy, pokud o sobě tvrdíte, že jste ateista a nevěříte v Boha, ale zároveň žijete slušný život na základě nějakých morálních hodnot, které jsou vlastní naší kultuře, tak podle Petersona jste křesťani. Což je úplně absurdní. A kdyby to řekl kdokoliv jiný, tak se mu všichni vysmějí. Jelikož to říká Peterson, což je celebrita hvězda, tak to všichni berou strašně vážně. Jo? Prostě podle Petersona jste ateista jenom pokud žijete bez morálních pravidel. Pokud jste Raskolnikov. Ale tohle je absurdní. Podívejte se třeba na Josefa Tisa. Jo? Vrchního slovenského nácka za války. To byl prostě zločinec. A to je podle Petersona ateista. Přestože to byl katolický kněz. Jo? Takže tohle je neudržitelná myšlenka. A další problém je ten, že Peterson vykládá Bibli
Nikoliv jako dílo inspirované Bohem, ale jako literární text. A on, pomocí té své teorie archetypů, on si to všechno dokáže vysvětlit a obhájit. A je to zajímavé. Jenže problém je, že opět, tohle je staré pravidlo už od Ivora Armstronga Richardse. Literaturu dělíme na literaturu faktu, na náboženskou literaturu a na pseudo literaturu, nebo pseudotvrzení, což je krásná literatura. Jo? Takže pseudo-statement, pseudotvrzení, je jakákoliv beletrie nebo poezie. To znamená tvrzení, které si nenárokuje doslovnou pravdivost, ale pouze nějakou metaforickou nebo estetickou hodnotu. A Peterson vezme Bibli a udělá z ní pseudotvrzení. Což fajn. Opět já sám čtu Bibli jako literaturu, já to nečtu jako svatý text a můžete si z toho vzít spoustu pravidel. Ale on zároveň trvá na tom, že z Bible máme odvozovat veškerou naši morálku. Jenže pokud on jako neříká, že věří v Boha, z toho klasického křesťanského Boha. On ani nevěří v Kristovo zmrtvých vstání. Nebo možná věří jenom metaforicky, jak on by řekl. A potom, jako pokud nevěříte tomu, že Bible je skutečně dílo inspirované Bohem a nevěříte tomu, že prostě lidstvo je prostě spasené díky oběti Ježíše Krista a tak dál, tak prostě nejste křesťani v tradičním slova smyslu. A přesto Peterson trvá na tom, že morálku máme odvozovat z Bible. Ale pokud to je jenom literatura, tak proč my bychom sakra měli v 21. století odvozovat svoji morálku na základě toho, co napsali lidi v době železné a napsali tu lidi, kteří určitě byli chytří a moudří a všechno, ale neměli ani zlomek znalostí o světě, který máme my. A tohle je jasně vidět v Bibli, protože především Starý zákon je plný věcí, které jsou dneska úplně absurdní. Podle Starého zákona trest za znásilnění je to, že si musíte vzít tu ženu, kterou jste znásilnili. Pokud o svatební noci zjistíte, že vaše žena není pana, vezměte ji na práh domu jejího otce a ukamenujte ji. Starý zákon naprosto počítá s otroctvím a dává dokonce pokyny, jak se svými otroky zacházet. Jo? Takže proč my bychom, pokud nepovažujeme Bibli za svatý text, proč bychom měli odvozovat naši morálku právě z téhle jedné knížky? Jako proč neodvozovat radši morálku z toho, co jsme si naučili v historii a pomocí filozofie a jiné lepší literatury, jo? Protože, co se budeme povídat, vznikly stovky lepších knížek než je Bible, čistě z estetického hlediska. No. A tady opět jako Peterson, další problém s ním je ten, že on mluví velice jasně, artikulovaně a sděluje své myšlenky, takže tomu každý rozumí, ale ve chvíli, kdy se dostane na nějaké téma, kde nemá pevnou půdu pod nohama, tak přepne. A začne mluvit takovou úplně šílenou pseudovědeckou hatmatilkou. Já vám schválně přečtu to, jak v debatě se Samem Harrisonem definoval otázku. Harris se ho přímo zeptal, jak bys definoval Boha. Já jsem si dal tu práci a přepsal jsem si to a přeložil jsem si to. Ale něco se mohlo ztratit v překladu. Můžete si tu najít, debata Sam Harris versus Jordan Peterson. 1:27 přesně. Na 0,0 sekundách začíná ta pasáž, kde Peterson definuje Boha. Cituji. Bůh je naše imaginativní a kolektivní reprezentace existence a konání vědomí v průběhu času. Není však nezbytně chápaný jako subjekt reálně existující v daném časoprostoru. Bůh je to, co věčně umírá a znovu se rodí v rámci snahy dobrat se vyšší pravdy. Bůh je nejvyšší hodnota v naší hierarchii hodnot. Je to hlas svědomí, zdroj úsudku, milosti a viny. Bůh je budoucnost, které přinášíme oběti. Je to, co se jako transcendentní úložiště příběhů a reputací. Bůh je to, co vybírá lidi v nekonečné lidské hierarchii. Konec citace. Pokud vám to přijde jenom jako snůška pseudovědeckých termínů, tak vám to tak přijde správně. Jo? Já si troufnu egoisticky říct, že umím číst filozofické texty a přesto na základě tohodle Bůh je všechno a nic. Bůh existuje, ale přitom neexistuje. Bůh má na starosti evoluci dokonce. Jo? Bůh je kolektivní, imaginativní reprezentace existence a konání vědomí. OK. Ovšem není chápaný jako subjekt reálně existující. OK. Takže Bůh, podle Petersona, je nějaké metaforické stvárnění nějakých našich kolektivních představ o světě. Jinými slovy, Bůh je zkrátka to, čemu jinak ateisti říkáme morálka. To je všechno. Jo. Takže tady opět v těchto otázkách podle mě Peterson nevidí nebo nechce vidět, že prostě to, co říká, nedává smysl. Jo? Takže tohle by byl jen takový úvod do Jordana Petersona. A jak říkám, přestože jsem
z větší části kritizoval. Dělal jsem to proto, jenom abych ukázal některé slabiny, abych vám ukázal, že není dobré Petersonovi věřit úplně ve všem. Že zkrátka často mluví o věcech, kterým nerozumí a nedává to moc smysl, co říká. Jo. Ale přesto, jak říkám, 90% z toho ostatního, o čem on mluví, s tím souhlasím. No, takže příště zase se vrátíme k literatuře a podíváme se na Havla, na audienci, tuším. A potom zase uděláme filozofii, budeme to brát na přeskáčku. A napište si, co by vás zajímalo. Jo. Jestli ještě chcete něco vědět víc o Petersonovi, můžete se mnou samozřejmě polemizovat a nesouhlasit. Případně, jestli se chcete podívat na nějaké tradičnější filozofy, jako je, já nevím, Lyotarda už jsme dělali, ale kdokoliv, Wittgenstein, nebo nějaké současnější, opět Sam Harris, Slavoj Žižek, Žižkovi bychom asi měli věnovat jeden díl, to je hodně svérázná osobnost. Tak. A takže to je asi všechno. Takže jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte koment, sdílejte, komentujte, podporujte na Patreonu a cokoliv dalšího. A tak, jo, to je asi všechno, co jsem chtěl říct.